Zapamatujte si Ostrovní 13 a od září začínáme s naším programem. To, co dneska je důležité, je jednak výročí okupace Československa ruskou armádou a my již po třetí vlastně ve spolupráci s Ústavem pro studium totalitních režimů pořádáme večer, na který zveme vlastně lidi, kteří se zastali tehdy Československa a veřejně proti té okupaci vystoupili. Před třemi roky jsme takto přivítali Natálii Gorbaněvskou, která potom u nás v knihovně byla ještě několikrát, bohužel loni zemřela. Loni jsme zde měli Alvise Čilinskise, litevského, dá se říci, disidenta, ale ten jeho příběh byl velice zajímavý, protože on nebyl vlastně spojen s žádnou skupinou a byl to opravdu takový protest vnitřní potřeby. A letos máme vzácného hosta z Gruzie, Revaze Cincadze. Já bych ho tímto velice ráda přivítala, protože do té série těch příběhů lidí zase poskytne nebo řekne nám ten svůj příběh a svoji motivaci, proč vlastně někdo v takhle závěrné zemi a čtyři z toho bývalého Sovětského svazu se zastal nás, kteří jsme tedy užívali, kdo z vás to pamatuje, spíš ta starší generace, tu traumatickou událost. Jsem velmi ráda, že toto pozvání přizval, jsem také velmi ráda za tu spolupráci s Ústrem a já bych předala teď slovo zástupci pana velvyslance Charge d'Affaires Alexandru Čelidze z gruzínské ambasády, aby vás tady přivítal. Dobrý večer, děkuji vám všem a teď přeskočím na tu gruzínštinu, protože to je jako píš. Alexi Bogovi je expatriado, Augusto Ši, sam da razmiš Augusto Ši, mogu se sam što kao širi smije roku kirima Černiti Stres Publikis, ćemo slovo ti Stres Publikis. Da, čekaj vam. Da, možda sustat ravnenime Atrovi Clišende, gori je ta zrovacan, smo htio opet sa kartolu s okupacija, sa pretra Đare bi smije. Simbolurija Isic, razligamo i nam, simbolurija Isic, rom, a საქართველოში მოიპოვა ისეთი პიროვნება, რომელმაც მთელი თავისი პატიოსნები დაუძრა ამ წინააღმდეგ და მიაწვინა ხმა იმჟამინდელ საბჭოთა ხელმძღვანელობას. და ისიც რომ 2012 წელს ჩეხეთის სენატმა მიიღო პირველი საერთაშორისო დონეზე გადაწყვეტილება, რომ აღიარებინა რუსეთის მიერ საქართველოს ოკუპაცია. Symbolický význam má to, že 21. srpna 68 bývalé Československo bylo okupováno sovětskou armádou a existuje taková souvislost události 2008, když ruská armáda okupovala území Gruzie. Má to symbolický význam a má to symbolickou spojitost, tady ty dvě události. Navázání s událostmi v Gruzii 2008 a později parlament Českého senátu vydal usnesení, první mezinárodní
usnesení o uznání, oficiálního uznání okupace Gruzie ruským vojskem. A pan Revaz Cinsadze byl první sovětský občan, Gruzinec, který na základě svého vědomí a svědomí vyjádřil svůj názor proti komunistickému režimu, proti komunistické vládě. My třeba jsme dělá kaos a chazirov a my předávku by se rozsačil ta systéma a rozsebus. A dá šejle bávat rozsebus a z ideologiou systéme by a režime by bez toho byt kanál zoben i samotným vydrojou vás dá se stres rušetí a holci jelep s členy kvrny z těch návdek, i ve Ukrajině z těch návdek, a opět dá se vůli jest návdek by Evropašic. A my tom, aj se ty organizace, my jsme šel, a rovolí cáli, magalitat, instituty totalitárního režimu by se plebisa dá se aj z nadací a rovočice a echovat, zdal se vnišňovaný jim se tu srov, a se to vadoje vrývo, bo mu dám tký zlatý vos. Takže chci říci, že komunistický režim už dávno neexistuje, ale režimy přesto přetrvávají a je aktuální v dnešním dění, že režimy, ta historie se opakuje a má to souvislost s událostmi jakož v Gruzii, tak i v dnešním dění vzhledem s existujícími událostmi na Ukrajině. Ta snaha, kterou uskutečňuje Ústav pro totalitní studia a nadace Václava Havla je velmi důležitou a aktuální věcí, jelikož občanská společnost musí být střízlivá vůči takovýmto procesům. A přeji vám hodně úspěchů. Dámy a pánové, dovolte i mě, abych vás pozdravil jménem Ústavu pro studium totalitních režimů. Je už takovou tradicí, že společně s kolegy, jedním z nich je právě zde přítomný Adam Hradílek, připravujeme vždy okolo 21. srpna, tedy okolo výročí okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy, akce, které vlastně připomínají jednak oběti této okupace, souvislosti těchto událostí a takovou určitou exkluzivní tradicí už je to, že vždycky přizveme na setkání, na debatu člověka ze zemí bývalého Sovětského svazu a bývalého východního bloku, který patřil těm nemnoha, kteří projevili statečnost, občanský postoj a v podstatě proti většině, proti proudu dokázali projevit v podstatě jasný názor, který, jak jsem řekl, šel proti proudu, nepatřil těm většinovým, který v podstatě odsoudil tento skutek, tento akt bezpráví, to jest okupaci naší země před více než 40 lety. Jedním z nich je právě pan Revaz Cinsadze, kterého zde srdečně vítáme, kterého jsme také včera přivítali na půdě Ústavu pro studium totalitních režimů společně s panem velvyslancem i s panem Charles Daffé. A právě v této souvislosti bych rád poděkoval jednak svým kolegům, zde je Adam Hradílek, ale který vás bude tímto podvečerem provázet, ale není to jenom on, je to celá řada dalších jeho kolegů, kteří se v podstatě zasloužili o to, že ústav přibližuje osudy těchto lidí. Některé z nich zmínila i paní ředitelka knihovny Václava Havla, které rovněž děkuji za spolupráci, jsem velmi rád, že ústav může být partnerem knihovny Václava Havla a že knihovna Václava Havla je i naším partnerem. A když navážu na setkání se zástupci gruzínské ambasády, tak včera jsme strávili přibližně 2 hodiny formálního i neformálního rozhovoru a jedním z bodů byla možnost vytvoření podobného ústavu, jako je ten náš,
i v Gruzii. Ostatně kolegové už navázali některé kontakty a máme přístup k některým materiálům z gruzínského ministerstva vnitra. Ale pokud by se tento proces podařilo dotáhnout ještě dál, tak za několik let, doufejme, bychom mohli být i partnery obdobné instituce na gruzínské straně. Takže já se těším i na další spolupráci s našimi partnery, přáteli z Gruzie. Paní ředitelce děkuji za partnerství a panu Cincadzemu za to, že si udělal čas a že zavítal do České republiky, a vám všem přeji hezký podvečer strávený právě přítomnosti pana Cincadzeho. Děkuji. Já děkuji za jiná slova představitelů organizací, které umožnili toto setkání, a nyní bych se rád obrátil k panu Cincadzemu, kvůli kterému jsme se zde sešli. Velice rád bych s ním vedl podrobný rozhovor vlastně na téma jeho růstání v Sovětském svazu, na téma, jakým způsobem on a jeho rodina prožila válečné období. Je tam spoustu témat, které by byly velice zajímavé zde probrat. K ním se vrátí kolega, který zítra povede dlouhý rozhovor s panem Cincadzem, a který bude uložen v archivu ústavu, čili kdokoliv bude zájem si jej o tom poslechnout, tak jak mání. Bohužel na všechna tyto témata dnes není čas, proto bych se rád soustředil spíš na to období 60. let a období jeho protestu. A možná předtím, než se obrátím k těm 60. letům, tak by mě zajímala událost, o které velké množství lidí, se kterými jsme hovořili, kteří protestovali proti okupaci Československa, že pro ně byla silným zážitkem, to byla smrt Stalina. Stalina, rodáka z Gruzie. Čili má první otázka by byla vlastně, jestli si vzpomenete, kde vás zastihla zpráva o smrti Stalina, a jestli můžete popsat atmosféru, která po jeho smrti nastala v Gruzii. Ახლა მე იმასაკის არ ვიყავ, რომ პოლიტიკაში გარკვეული ყოფილიყო მაშინ. შედარებით პატარა ვიყავ. ზოგი ტირო და ზოგი არ ვიცი, როგორ ჩემთვის ის პერიოდი ცოტა ძნელი გასაგებია. მაშინ პატარა რომ ვიყავ, სოფლიდანაც დაბალი მქონდა, ყველაფერი დაბალი მქონდა, ამ მე სტალინის სიკვდილის პერიოდი ვიცი, რომ ბევრი ტიროდა მაშინ. თემი ამბები იყო. Na úplně otázku má odpověď zní takto, že smrt Stalina, já jsem byl mladý, velmi mladý, a nespomínám si nějak na mimořádnou tak atmosféru, ale vím, že dělo se to v komunistické zemi, byl jsem velmi mladý a postřel jsem si, že spousta lidí plakalo. A viděl jsem ten smutek. Jelikož jsem byl mladý, tak samozřejmě nemohl jsem to hodnotit nějak na politické úrovni, nebo nějak... Nemohl jsem to hodnotit adekvátně, jak to hodnotit třeba dospělý člověk. Ale každopádně si vzpomínám, že ten smutek u lidí jsem viděl. Děkuju. Vlastně tři roky po smrti Stalina došlo k maďarské revoluci v roce 1956. Vy sám se vlastně odkazujete ve vašem protestním dopisu k těmto událostem. Zajímalo by mě i vlastně s ohledem na váš budoucí postoj k okupaci Československa, jakým způsobem, nebo jestli vůbec na vás nějakým způsobem ta
okupace zapůsobila, nebo jakým způsobem rezonovala ve společnosti v Gruzii konce 50. let. Kartul საზოგადოებაში ახლა მე არ ვიტყვი რომ ვიღაცა აღშფოთდა. იმიტომ რომ ეს მასა ამდენი იყო კომუნისტური იმის სამხედროული და აბსოლუტური უმეტესობაში შეეროდა რომ საბჭოთა კავშირი სწორად იქცეოდა. Да, амитом რაღაც მაინდამაინც დიდი პროტესტი და არაფერი არ ყოფილა. Მაგრამ მე ჩემ წერილში, თუმცა მის მე ბევრი დრო იყო გასული, ეს უნგრეთის აგრესიას დაგმობილი მაქვს და ჩეხეთის აგრესია. Ten tu atmosféru bych hodnotil takto. Samozřejmě v té době jako v tomto kontextu navázanosti s událostmi odehranými v Maďarsku a později v Československu, no tak ta společnost gruzínská byla taková, že se dělo, jako to byla společnost, to byla sovětská společnost v podstatě, která byla přesvědčena, většinou byla přesvědčena, že sovětská armáda vůči těmto zemím se zachovala jako správně. A nějaký mimořádný protest v lidi to nevyvolal. Samozřejmě to by bylo sovětskou propagaci. A co se týče mě osobně, samozřejmě ve svých dopisech jsem kritizoval postup sovětské armády proti Maďarsku a proti Československu, ale to byl můj osobní postoj. Zmínil jste, že ta společnost byla pod vlastně ovlivněná sovětskou propagandou a přesto vlastně v polovině 60. let začala nová vlna sovětského disentu. Nějakým způsobem jste bylo nějaké povědomí o protestním hnutí, o disentu v Gruzii, nebo vy sám jste se s něčím takovým setkal, měl jste přístup k informacím o tom, že ne všichni souhlasí s režimem a jsou schopni proti němu veřejně vystoupit? Myslím, že sám ocen své všichni posypí vádra řecha. Tud chodí vědětkom, že trajeme, kde ty si to dotačku, kde tam ty je to bá, a tu ke mně vědí, či tu jen zgrátá to bá tady mě nebí, ale tam chodí mu ten komunist tomu sazřebes. Věci na hodně kodlo ten nás. Ne, a rozhodes, a kofilvar, pár píš celý, a on dačku ve píš celý. Jako azta svada svoba, ale to je nác mým, nic ty, ale vyhaca, nenachá, vyhaca, ševerte vody, მე ინდივიდუალური წესით გადავწყვით და ჩემი აზრი გამომეთქვა. Takže já jsem v té době nepatřil do žádné disidentské skupiny nebo uskupení. Ani jsem nevyhledával lidi. Samozřejmě pluralita jako názoru existovala, lidi smýšleli různě. Ale nepatřil jsem do žádného takového hnutí, protestního hnutí. Můj názor to byl zcela na základě svého osobního přesvědčení a svého osobního vyjádření. To byl můj vlastní individuální přístup a postoj. Kromě oficiálních informací, zpráv a tiskovin, které byly šířeny oficiálními kruhy v Sovětském svazu, získávali lidé informace hlavně z zahraničních rozhlasových stanic, jako Radio Svoboda, Hlas Ameriky a podobně. Je to něco, co byste třeba sám v těch 60. letech, koncem 60. let sledoval? Samozřejmě jsme všechny informace i o sáčů tam na smědějí, jako? A kde máš si to teda zůstat, protože tam jsou tady Evropa a Ameriky jsme. A to kvůli ty lepa třeba na mobilu. Sajdeme, ale tím hodně nebude, ale taky. Мы радио თავისუფლება იყო BBC იყო, ბოლოს ამერიკა იყო პირველი
პირველი მოსმენა სტუდენტობის დროს გავაკეთე. მაშინ იდეალური სისუფთავისათვის სტუდენტთა ქალაქში ჩვენს ოთახს აჩუქეს ერთი აჩუქეს კერე გადაცეს ერთი წლით რადიოპრიომნიკი. ხო და იქ უსმენი ახშობდნენ სასეკ ო მაგრამ მაინც ხანდახან უსმენდი და პირველ მაშინ შემდგომში უკვე სვობოდას უსმენდით ხანდახან ისი სასტიკად ახშობდნენ საბჭოთა კავშირი ჩემი ინფორმაცია დღეში 3 მილიონს ხმარობდა რომ დასახშუმე წერტილები გაეკეთებინა მაგრამ მაინც გამოდიოდა ეკიდან ხმა BBC იყო სვობოდა იყო ბონოს ამერიკო ხო და იმან ჩემს გარდაქმნაში ჩემი სუბხედურობის შეცვლაში უდიდესი როლი შეასრულა სვათაშორის იმიტომ რომ აქ მოგვნებოდ მე თეთრია ისე ამოდენ ეს შავია Хода, а мы там же и бибируны и там еще могли чем-то иметь. Можу си вспомнить за своих молодей, что сам уже не сен. Что сам уже не сен был послухачем Радио Свободна Европа, BBC, Глас Америки. Вспоминам си за студентска лета, же за добрый студиум určité skupině студентов в том студентském на колеях, да се říct, že нам дали místnost, kde jsme postavili, kde nám bylo darováno rádio a my jsme, pár studentů jsme se snažili prostě tady ty stanice nějakým způsobem chytit a pamatuju si dobře, že to, na o čem mluvila sovětská propaganda a propagace, že je bílé, tak v rozhlasových stanicích jsme slyšeli opačný názor, obouval samozřejmě jiný názor, že pro ně bílé bylo černé. A my jsme ty zdroje informace čerpali právě z těch radiostanic. Vím, že podle jejich mediálních zdrojů jsme věděli, že bývalý sovětský svaz nebo vláda uvolňovala o 3 miliony sovětských rublů pro to, aby ty hlasy, jako to vysílání bylo nějak blokováno a aby posluchače neměli zdroj k informacím. Přesto jsme se snažili z těch vysílání jako odchytit pár takových frází, nebo prostě jsme rozuměli jsme tomu smyslu a ovlivnilo to formování mýho smýšlení a mýho postoje. Ptám se na to i s ohledem na Pražské jaro. Vlastně jakým způsobem jste získával informace o tom obrodném procesu v Československu a s tím souvisí to, jakým způsobem to vlastně na vás působilo, co jste třeba i sám očekával od Pražského jara, pokud tedy vůbec něco. Právě z Gazapu, protože tam samozřejmě, právě z Gazapu, tam samozřejmě, snoubem je tam tak a všude být. Já hovorím o kvěda, od konce tu sajde mi, jde tam ještě za ten, a my ještě za ten Pražší něco jde tkvat. Ехлам праве самбеби дајцо 1968 წლის იანვრიდან დაახლოებით და ეს სულ იმას იღებდა დიდ მასშტაბს იღებდა მე შეხეთში გამოქვეყნდა 2000 სიტყვა ასეთი სტატია იყო ხო და 2000 სიტყვა თერმამ სოფლიონ დაბეჭდა თერმამ სოფლიონ აჩვენა ჩეხებმა აჩვენა ყველაფერი ეს იყო მათი манифести, მათი ბრძოლის, მათი გეგმების. ხო და მე იმასაც ვაპროტესტებდი, რა მოხდა? თუკი სხვები ბეჭდავენ, თუკი მსოფლიო მისის ამ 2000 სიტყვაში რა შედის? ჩვენ რატო არ ვაფორმოთ? რას მომალოთ ხალხს? რა ხდება ბოლო და მოდესები? ხო. და მე ეს ხელისუფლება ფაქტურად ამ ეგრეთ წოდებული ოპოზიციის ხელში განდავიდა და როცა უკვე თითქოს ყველაფერი დამთავრებული იყო და შერეკენ ჯარები V Pražském jaru chci zmínit, že vím, že události, ten proces začal již od ledna roku 68 a vrcholem bylo 21. srpna 68 a vím, že Československo tehdy publikovalo svůj manifest 2000 slov, speciálně byl tištěný článek o tom, o kterém se dozvěděl celý svět. A já jsem si říkal, že proč je sovětský svaz na tom tak špatně, že proč sovětští lidé nemůžou vědět
o tom manifestu, který se stal motorem tady vaší společnosti. Chci k tomu dodat, že samozřejmě jako se své strany pro mě to byl, to vyvolalo ve mně to velikánský protest, který odehrál v Československu. Slyšel jste někdy o, jestli jste v té době slyšel o nějakých protestech Sovětského svazu z práce ruských historiků? Víme, že po celém Sovětském svazu protestovalo, nebo se podařilo do dnešního dnes dokumentovat už asi 200 případů veřejných protestů. O některých z nich právě referovali, referovala zmíněná rozhlasové stanice. Věděl jste o nějakých formách protestů v Sovětském svazu proti okupaci? Čujem věci, čujem informaci, tam se posunám. A právě z Razakovic můžu ten takový širší, samozřejmě se svojím ten takový širší, samozřejmě takový širší. U Rasia nemění z protestů dalších sídlen. To máme do mě, že se chybí, co to je nejde, to je nejde, to je nejde, to je nejde, რა თქმა უნდა, მე ახლა ამ მასა მის მერე ბევრი დრო გევიდა და მაგათი არძგვარები მასოს არ ვიცოდი, ვიცოდი აბა 200 კაცი რა თქმა უნდა არავის არ უთმა პროპაგანდა მაშინ ცდილობდა ყველაფერი ინფორმაცია დაეფარა. მე ვიცოდი რომ მძრობა იყო პროტესტო, მაგრამ ახლა არც მაგათი გვარები მასოს და არც რაოდენობა შემეძლია გითხრათ. Vím, že sovětská, samozřejmě jsem věděl, že takové lidi existují, takové osobnosti existují. Ale neznal jsem jej ani jména, ani příjmení, jelikož sovětský svaz tenkrát nomenklatura to blokovala, samozřejmě skrývala jejich jména, příjmení. Ale přece jenom jsem věděl, že v Sovětském svazu něco takového se musí dít, nějaké takové hnutí existuje, které protestuje proti vpadu sovětských vojsk do Československa. Já bych možná na tento moment jenom připomenul, že vlastně protest pana Cicadzeho byl jediný v Gruzii, vlastně byl jediný člověk, který se odhodlal k veřejnému protestu. Oproti, jak jsem již říkal, že v jiných oblastech vlastně Sovětského svazu protestovali stovky lidí. A mě by zajímalo, jestli jste o vašem záměru se vyjádřit proti okupaci s někým hovořil, diskutoval jste s někým situaci v Československu, diskutoval jste s někým potřebu nějakým způsobem se vyjádřit veřejně proti okupaci? Okupaci s cínál, tak já mohu, kde tak mám, mohu jim hlát a tůlky, tkoň musel zřebyst, schopi růbu přesat smutit. A celou růbu tam ještě zachrbli a celou zuba druhý došitu. Nebo hry tam tu výměst na sér, to mám hlát a tkoň musel zřebyst. Jako vám, my oficiálově informace a ramach svíme raz, kamu tkoň dá, ani še zachrbí to, čvení presa, radio, televizi, ama za ramcnou, chalc, on schopi nebo ramcnou, jako vám močná roba. Მე აღმოჩნდა ერთადერთი დაფიქსირებული ამ საქმეში პიროვნება. დანარჩენი ეგებო ვიღაცა პროტესტებდა, ვიღაცა არაპროტესტებდა, მაგრამ ეს არ დაფიქსირებული. ალბათ ბევრი აპროტესტებდა, მე არ ვიცი, ინფორმაცია არ აქვს. Я вим же советский режим шел як се снажил, аби мене обсимени тех людей не было уведено. Вим же сам бил единый, который был се стал терчем тади tehdejší sovětské společnosti. Ale přece jenom jsem přesvědčený, že spousta lidí to hodnotilo samozřejmě negativně. Události. Oficiálně neměli jsme možnost z mediálních zdrojů se dozvědět, jelikož ve sovětské společnosti se takové názory média to nepublikovala. Samozřejmě takové názory nemohly být oficiálně zveřejněny. Vlastně váš protest proti okupaci nebyl prvním vyjádřením proti pokritizujícím poměry v Sovětském svazu.
V roce 67 jste napsal svůj první protestní dopis, na který jste nedostal odpověď. A pokud to správně říkám, tak krátce po okupaci Československa jste sformoval druhý dopis, do kterého jste právě zahrnul i ten politický rozbor okupace. Můžete nám říct, co vlastně následovalo a komu jste adresoval ten dopis a co se s vámi stalo? Если я имею в виду первый цель и самозащитил шейхнем, но второй цель и самозащитил шейхнем. Самозащитил. Самозащитил, да, шейхнем, самозащитил. Самозащитил, да, самозащитил. Самозащитил, да, самозащитил, да, висми цель этой цели. А рано цель это, да, висми самартит, то есть цель. Первый цели, это цель самозда, швейцар стал цели, Косыгин из Сахалды. Косыгин его министр Сапчус, товарищ Домара. Ахла, ратом, мужчин, шекет ход, дамысен, ратом, Брежнев, сарми цели, Брежнев, ху, первый ли кацы, вода. Мы утхар, мы партии с цели, гарасудес, арми кавы. Да, партии сам не раз аллергию лад выхавы, концов были, да, а потом министр Сапчус, там говорят, им цели. Так вот, из суда такого, чем мы были цели, а сути говорили сега, что сделал, а сути говорили сега, да. А когда человек узнал, если вспомнилось, изгонял, вот, оригуэрный, метеора. О, а вот, на сеге тхели, экономики, კერძო სოფლის მეურნეობის, მეცხოველეობის, პრესის თავისუფლების, დემოკრატიის, ერთპარტიული სისტემისა და ასე შემდეგ. Samozřejmě. Takže první dopis jsem napsal v roce 1967 a dopis byl adresovaný na ministra, na předsedu rady ministrů, na jménu Kosygina, tedy si opět funkcionáře. Nepsal jsem Brežněvovi, jelikož jsem nesnášel komunistickou stranu, tak jsem ten dopis adresoval Kosyginovi. Dopis obsahoval 120 stran a dvě strany byly o okupaci Československa. Kromě okupaci Československa ve svém prvním dopise jsem se zmiňoval o tom, že jsem kritizoval třeba hospodářství, zemědělství státu, demokracie, že neexistuje v Sovětském svazu demokracie. A já jsem to rozebíral v globálním slova smyslu. A ten po okupaci Československa jste se rozhodl napsat druhý dopis. Můžete nám říci, co vlastně následovalo po té, co jste napsal, jestli se vám podařilo odeslat, nebo co se vlastně s vámi dělo? Мартан Фалди, Эртитве. Эртитве с мере, Гамакзанец, психиатр, Твинис, психиатр, сам откопоши. Искать нормалу ряд, туарау, а мы с нас отгенат. Ну, ахва, Албаб КГБ с Микитебит, психиатр, ну, имам, да, отгенару, не ва, с чего я стал. Винайда, не сетли цесиев, да, кайц, кобили, бисцена, он, да, грудаму, да, искать, значит, анкаци, ара, Мартан, да, анкобили, барбарга. Уда, и вихал, экспертиза, да, имам, да, отгена, экспертиза, ну, Takže první v tom druhém dopise, kde jsem se zmínil o událostech roku 68, následovalo to, že jsem byl zajištěný bezpečnostníma složkama jako KGB. Byl jsem uvězněný měsíc, potom mi poslali do psychiatrické léčebny města Tbilisi. A lékařský konsilium hodnotil, že stanovil diagnózu, že jsem nesvéprávný, jelikož tehdy to nepřipadlo v úvahu, aby sovětský občan
byl svéprávný a tak radikálně kritizoval tento systém. Takže potom zadržení složkami KGB, bezpečnostními složkami, jsem se ocitl v psychiatrické léčebně města Tbilisi. Nevím, jak to bude, ale my jsme mohli být. Ale mohu být tu jinak. Ano, to má pokračovat, co se dělá potom. Mě by zajímalo, jak vlastně došlo k vašemu zatčení. Vy jste poté, co jste poslal ten první protestní dopis, dostal jste se pod drobnohled tajných služeb, nebo cítil jste, že byste sledován, proběhla u vás hlavní prohlídka, nebo můžete mi říct vlastně, jak došlo k tomu zatčení a co tomu předcházelo? Ano, kibonice je vizitace všem, které jsme mohli trotovat, kde by to otvále vzatla na jiné od zvý investu, a mělo více vizitace všem. Byla by to ale na nás vysí rekvizit. Первый цель рон дал цели, а сколько армонии дал. Мне кавы я рон, первый цель дал. Эти отгени его цели, что саконору партов еще даже будем конда, каждый партов пару, каждый партов еще его каргадам, умору года саконору еще аргументы. А если отгени им цели дал, а могли джес, московщик, так а мог занес, а мне говорю, хелесу прибас, და ადგილობრივ ხელისუფლებამ დაიბარა კომუნების თავმჯდომარეები, აგრონომები და მორალი წაუკითხა, რომ ახედა მკაცრი რას წელსა თქვენ რატომ ასეთი მდგომარეობა. ეს მიშოდი მარტო, მეტი არაფერი არ ვიცოდი. Takže po tom prvním dopise, ten první dopis zůstal bez reakcí, ale v prvním dopise měl jsem takový odstavec, kde jsem kritizoval odborářský svaz a porovnával se soukromým pozemkem, se soukromým majetkem. Dělal jsem takovou komparaci. A vím, že tu část, jako, oni vytrhli z těchto dopisů a poslali to do Moskvy. A reakce Moskvy byla taková, že se ona obrátila později jako na vedení Gruzii. A vedení Gruzie předvolalo místní agronomii a místního z toho hospodářského statku, kde se pracoval vedoucí tým a vytýkali jim, že jak je to možné, že člověk, který je zaměstnán u vás, má takové smyšlení a kritizuje nějaký sovětský hospodářský systém. A tahle ta informace se dostavila. Potom jsem věděl, že zůstalo bez reakcí Moskvy a gruzinského nejvyššího vedení. Jo, já se domám, že my mám všechny tvoje zekeba. Moskvu všechno se vykali, nikdy nebyt. Tam interesuje pasov, za to mám moc nevěd. Ministr se přišel, verši vedy, arši nežel. Телеговор, да, мы сегодня правды с редакцией, правды с редакцией, и те экземпляры, куда, как замену. Да, вин мы был латыни, говорят латыни, а лихо им нас не говорю, как шика ходили, то мара, мера мефти, а латын с оцерия, резолюция, чем цивилизе. Ну, раун там же на паракот, кац, румелиц, асе, бузармазар, царматерус, верам чинепс, ам чинепс, ходят, рагац наклованемепс, ам наклованемепс, азвиятепс, а аканомепс. Ну, раз, когда мне сразу говорили, барыку, а если не идет царцев и экономис. А, když jsem se nedočkal žádné odpovědi prvního dopisu, tak jsem se vypravil do Moskvy. Samozřejmě nikdo mi do rady, před rady ministru té budovy mi nikdo nepustil. Ale měl jsem tu možnost se dostavit do redakce Pravda, kde pracovník nějaký pravdy, kde pracovník Vlatov napsal takovou poznámku ohledně mých názorů, že jak je to možné, že existuje v Sovětském svazu občan, který nevidí velikánské obrovské úspěchy systému, kritizuje třeba tu neviditelnou chybu, že si všiml, že o tom píše. Takže jediný výsledek mého
mého cestování do Moskvy byl tento, že pracovník redakce napsal o mém článku, o mém dopisu. Kde došlo k vašemu zatčení? Zatím vás doma, v práci? Můžete nám popsat to zatčení? Мы им дрес отрегамули сахайдан, кунда эс, пелапери да комплективара, кукусу, карханы кунда даме сорга эс, кавэн да рацумида, антурай, антурай ши унда шерсуны кавэ, эрте ахангар да бичи мавали муэнда да чаму цаамдзан да чунтану. Тукве ата ам документеки да арминда чаму, да дуэд вигрдзэни ром, эсэ хуам, каги бэсэ амадрэмэнда, Kde dám děl, mám z kabinety, jak kde jen dám děl, ten samolud, arva, jsem děl samolud, arva, armiu pobudu, to je, to mě, KGB s majorem, mě třeba, no, bylo to bude, můj dědám, kacrý tónit, samolud zem by to, no, samolud pane, no, čau děkej, mám kandaši, ráda se, na chvůr sátě, ani sáhme bylo, jak se obrám, to direktor daše na chvůr uvěda, mě samolud, no, samolud pane, dám, jsem tam dal či, Takže na svém začení můžu říct, že jsem se chystal jít do práce ráno a před budovou mého pracoviště mi zadržel mladý muž, byl major KGB, nějaký Canava, a řekl mi, že pojedu, musím jít společně s ním, za ředitelem, vyslechnul mě za půl hodiny a pustí mě domů. A já jsem měl u sebe ve spisech i své dopisy, takže já jsem ho poprosil, že ty dopisy nechám na pracovišti v kanceláři a poté budu ho následovat, ale on se vzepřel a tak jsem musel se svýma dopisama a s tím spisem jít za ním a měli jsme na jeho pracoviště a samozřejmě mě z toho pracoviště potom nepustili domů. A následoval potom to, co se stalo. Jak se k vám chovali pracovníci KGB po zatčení? Jestli můžete popsat třeba ten první den, výslech, jak vůbec vlastně ten, to, jakým způsobem se k vám chovali? No, no, nechce, dneska bych stále všel. Kargat. Na svatečení jsou na vnišnu. Rum, akhla im dros, aj mahal ešte lepší, esmo da trom, me martale mecha, rum es chovileba, sinam neši, arvarda. Magram, emočile boden, sajato močileba, sajato diktatura zna. Me maksus, rum, es čikovani ho, ačaris kagebe suprusi, rum dami varev den mastan, adge boda, kamojde da chelčamu martale da, zane karge, muklomba ho, kagebeš, ho. Да, им каде беше плюс, мене уште не знам, дали им каде треба да е кацио. Мора ми рао хрон, вера пето е мојши, веру ушу е нјо, и тоа сај тоа има ше баро. Ја си спомням, že pracovníky KGB se vůči mě nechovali špatně, jelikož oni velmi dobře věděli, že o tom, čemu mluvím, je to pravda, a oni si to zcela si brali na vědomí, že o tom v podstatě oni se mnou souhlasili, ale samozřejmě pod diktátem nemohli se rozhodnout jinak, než mě zatknout. Já si vzpomínám na vedoucího KGB Adžarské autonomní republiky Adžárie, na pána Čikovaného, který vždycky, když mě viděl, podal mi ruku a slušně mě pozdravil. A cítil jsem z něj takovou určitou úctu. Ale jsem přesvědčený, že i oni si vědomovali, že něco v té sovětské společnosti nefunguje tak, ale bohužel nemohli to nějak změnit. Ale uvnitř souhlasili se mnou. Probíhaly na té vyšetřovně KGB nějaké výslechy? Pokud ano, co je mohlo zajímat vlastně, nebo jestli máte nějaké komplice, nebo k čemu vlastně ty výslechy směřovaly? No, jako já bych chal ten komplice.
vlastně týče byl ten dál tě vysvětlo. No, víte, požen požič erliši na se, ale bylo to nejde. Můj desat, kytchav den, čem stanám šlom lepš. Chalchnic, mušak, jak bychom dát tam vole volují. Vlognoči, Ruseči, Vilmes, tam, na co bylo, tu konda da, mi se máte da govary, mi se da. Vlada stan, gáhak zanes, imis, Matrum, mesin, vila orti otomon konda da, razim odbarim, vlada peri, absolutram, mati kanune, mi stanahman, gáhak etmes. Co se týče výsledku KGB, tak nikdy se nezmiňovali o dopise, který jsem sestavil. Jenom se mi vyptávali, kolem mě se vyptávali známých přátel, vyptávali se třeba i známých v Moskvě. Tak to fungovalo, ale konkrétně KGB se mě nevyptávala o obsahu mých dopisů. Jak jste byl dlouho ve vazbě KGB? Nenchaný pak tam ušel s západným roši. Cengi sůl, vychávají ekši tvé, to mačoli s erti tvé, si experti za tvé psychiliši. Jestli ekši tvé vychávají? Sůl, ekši tvé vychávají. KGB západným roši. Ho. To je erti tvé psychiatr roši. Mačoli sůl. Mačoli. Takže mě držela věznice. Byl jsem zadržen ve věznici KGB 6 měsíců a jeden měsíc mě drželi v psychiatrické léčebně. Z těch 6 měsíců jeden měsíc jsem musel strávit v psychiatrické léčebně. Já bych tedy dál připomenul, že právě koncem 60. začátkem 70. let byla poměrně běžná praxe v Sovětském svazu, jakým způsobem se zbavit kritiků režimu, právě umisťování disidentů do psychiatrických klinik. A to sice z toho důvodu, že vlastně mohli bez soudu tyto lidi držet v těchto psychiatrických zařízeních tak dlouho, dokud se nevyléčí. Tento osud nepostihl pouze pana Cincadzeho, ale i řadu dalších disidentů, kteří protestovali proti okupaci Československa, například i Natália Gorbaděvská, nebo, jak dnes se rád zmínil, Ivana Jachimoviče, lotyšského disidenta, který rovněž kvůli nám několik let seděl v takovéto takzvané psychušce. A rád bych jej vzpomenul hlavně z toho důvodu, že 5. srpna tohoto roku zemřel, čili asi před 14 dní. Můžete nám popsat, jakým způsobem probíhalo to psychiatrické vyšetření? Jestli tě psychiatrou sám opor připravil, sám si a sám uzdat je cíl, či politiku vyšnit Adam Janevskou, a to se Akon me rád svíci, ima svítkuje. Me cina stále ima švýkavé, ako já dostatečně se chazanči ročávají na mene, kde bych vonem, jim co nebudu, my se mi gala popíle baš, šenda rebi taj gamunčám televiz gazdoru na kápele. Sašom kertme akci jepom, tala tašinu, tala trajeru hajdu, majc sávo tlopojevo, kertme dek akci. Da es politikuri patim rebi, Kabne ulihva, svada sva imaši. Uri, erta, politikuri patimari, ali je fornu, eto manj ta glumare, dažda ta ragaca. Mislim, kabne ulihva, nam svada sva kamene vši. Ho, evo, noga tata, čem kameraš, bolo ima svitvi. Ake ti cva, Azerbađaneli, deda, coli kao da mogluli, ake ti po, azaneli, uricu zbavši da akčo, ukani ko, Gorkina kasi soligavna najahit mugun, aseti khalkhi iqo ziritada, ramparadimshi kunelebida, raga tsqada nashaulis kunelebida, beori adam pradekciyi tatsiqo, mokhvadrilo, tsikashi otkva dakitali, onu da etarebi ak, ombur chikara gamo diore.
Куда? Подымлебись. Банаки цифу машин, банаки. Маграм. Ахо, райси, знели асак, знели аро. Каци, ахо, чем зерне, арапели, борхопи, цхоры баши, верагму мачине. Канатуле були, гамцаре були, каци, да. Ес сам були цхоры бар, ахо, ар мосцовас, каци. Аше, ки, габри нам, каци, ма. О, ай логика вон, да, да, сет, ахо. Куда, асидео. Jestli si vzpomínám si na psychiatrickou léčebnu v Kazani, kam jsem se dostal po lidské psychiatrické léčebně, tak ta situace vypadala tak, že umístili mě do třetího oddělení, což bylo pro nemocné po rekonvalescenci, který se už uzdravovali, a ta místnost byla 11 člena a kolem mě byli lidi, kteří byli těžký zločinci, jo? Vedle mě třeba člověk, který Azerbajdžánec, který zabil manželku, vedle ležel z Kazani, který zabil dítě a tak dále. To byly těžce nemocné lidi, ale politicky vězně nedrželi pohromadě, aby se nedali do řeči, aby nenavázali mezi sebou komunikaci. Takže v podstatě jsem se ocitl vedle těžce nemocných lidí, ale byla i situace taková, že z protekcí se mohli dostat těžký zločinci do psychiatrickou léčebnu, aby byli co nejdříve propuštěni. Takové případy taky existovaly. Ale každopádně politické vězně nedávali pohromadě, nedrželi pohromadě, aby jim nebyla umožněna komunikace. Bych možná rád připomenul, že v těch materiálech KGB, které se dochovaly v gruzínském archivu ministerstva vnitra, je i ta psychiatrická analýza, kterou provedla komise psychiatrů, je tak zkazaně, a hlavně se na ní podepsali odborníci z nechvalně známého Srbského institutu, což byl institut vlastně kriminální psychologie, kterou vedl Daniel Lunc, který právě měl tu moc rozhodnout o tom, kdo z nemocných půjde do těchto vězeňských psychiatrických zařízení. Tento ortel podepsal právě i nad Natálií Gorbaněvskou a dalšími sovětskými disidenty. Právě ještě jsem chtěl zmínit, že ta kazaňská psychiatrická klinika, kam se dostal pan Cincadze, byla první zřízenou psychuškou a v roce 72 ji opustila Natálie Gorbaněvská. A pokud se nemýlím, tak pan Cincadze tam přišel v roce 72. Takže jste se tam možná akorát minuli. Sám jsem to chtěl si vykázat s přijatelům, ale tak už se víc. Ta nekorbaňovská. No a tak sám jsem to chtěl snažit, že to je reklamovat z toho. Ta asi to je Maria, víc, mě víc, čím ta nebo, byla by tam mluvit, na Brežněv jsou vesrula. Brežněv jsou vesrula, jako gáce v mnohé periody, mi dan kosmonauty, my jsme mocíne, da, aerodromy dan, da, ale bylo zeskací, má vesrula. Mario, schovanka na sesrula, byla tam mnohá svoja. A i mnohé, byla by tam mluvit, da, jako čím ta, celké, máš i zlodíry byly, celké pravou kazi tam upovdat, da, транзисторе кому март айси это транзисторе там гамоди магида мерзалян горе сам сморо на пани Горбаневскую сине вспоминам, але вспоминам си на человека, который стрелял Брежнева, а знам я тендат против Брежнева, а když Брежнев салутовал космонавтом, а некто здраво стрелял в ней, але трефил на мире, а был забил человека, так же ten člověk, ten muž byl umístěný v té psychiatrické léčebně, o tom jsme věděli, ale byl absolutně izolovaný a i na procházky vycházel zcela zvlášť. Takže takový mimo tom, že v té kazaňské nemocnici on byl, ale paní vyše zmíněné
stejně jsem nevěděl. Paní Dobrovská byla na vlastně odděleném ženském oddělení a vlastně do posledních dnů jeho života nerada vzpomínala hlavně na účinky psychofarmak, které tam byly podávány. Byl to i váš případ? Nutili vás, nebo byl jste podroben nějaké nucené medikaci? Co se týče psychofarmaceutických léků, tak si vzpomínám dva názvy. To byl tryptofan a amino. Aminazin a tryptofan. Tryptozin. A tryptozin. A to jsme museli, jako ty medikamenty jsme museli, měli jsme předepsané, museli jsme políkat. A začal jsem je pít, protože jsem si řekl, že co můžou škodit. Ale v tu chvíli mě vyvarovali ostatní jako pacienti. Někteří z nich, že nepolíkej to, pokud se můžeš tomu vyhnout. A potom už jsem se snažil je nepít. Ale byli na té léčebně byli i zdravotní sestřičky, které málo kdy, ale byli takový, našli se i takový, kteří stáli nad hlavou a hlídali to a kontrolovali. Takže občas došlo k tomu, že jsem to tak musel bouchnout, ale většinou jsem se snažil prostě sám sebe zachránit. Já bych zde možná ještě na tomto místě připomenul Viktora Feinberga, rovněž jednoho z účastníků té slavné demonstrace tam na náměstí 25. srpna 68, který rovněž strávil několik let v psychuškách a stále žije v Paříži, byl rovněž několikrát na návštěvě v České republice a ten právě odmítal tyto léky brát a byl svazován, byl podávány buď to nitrožilně nebo nosem. Čili jsem rád slyším, že jste kvůli nám nepodstoupil takové martýrium, jako například Viktor Feinberg. Můžete nám ještě přiblížit nějaký každodenní život v té psychušce, jestli tam byl nějaký pevný řád, který jste musel dodržovat, nebo jaký byl každodenní život na psychušce? Zvlášť psychiatru samopomoci a Damians, který řeší tribunál, si sám bavil, i ti zrov, a rapel dal šajby, a ta věc já zrovy, mě je to dal, ministr sám čas, tam jdu moje, starom jist, zis, am, kolelep, šorec, SRT, mjore, rům ara, mizdili, vada, sanem mat, oazi, ari, to je dále, to je dále, იგი აკეა. ისეთი ციფეშროა შეგურგილები, ანდა კარბოში გამოყვიდოდი, ხოდა დაელაპარაკებოდი, ტელევიზორი იყო და რაღაცა გაზეთი შეგდნობილი იქნა. მაგრამ მაინც აი სულისა დამდგუნებული ვალა არა დასმული. თან პრელებს შორის, როგორც კლას შორია მოუაროს თავში და ამაში გაგასაყოფ რაღაცა ხომ აი ეს. Nejvíc mě na té psychiatrické léčebně deprimovalo to, že za prvé jsem se dostal absolutně nesprávně, protiprávně teda, a dostal jsem se mezi těžkými zločinci, kteří kdykoliv mě mohli ubližovat. Druhá věc, že jsem byl potrestaný jenom
kvůli tomu, že jsem vyjádřil svůj svobodný názor a svůj protest. A třetí věc důležitá, že když jste na když tenkrát jako člověk byl na psychiatrické léčení, nevěděl, kdy ta lhůta skončí, protože to mohlo trvat do nekonečna. A tohle to byl největší a nejtěžší faktor, který mi deprimoval a ničil, protože jsem nevěděl, kdy z té léčebny se můžu dostat ven. Samozřejmě v té léčebně nějak to nevypadalo tak, jako ve věznici, že jste třeba upoutali nebo jste v celé. Mohl jsem být třeba, číst nějaké novinky, podívat se na televizi, prohodit pár slov s někým, ale bylo to velmi deprimující a velmi beznadějný, protože jsem nevěděl, moci vůbec se dostat. A můj osud byl rukou těch lékařů, kteří se rozhodovali, jestli jsem svéprávný nebo nesvéprávný, jestli jsem nemocný nebo zdravý. A já jsem dobře věděl, že jsem jedině, co jsem udělal, že jsem vyjádřil svůj svobodný názor. Já bych chtěl určitě rád, pokud by někdo z vás měl nějaký dotaz na pana Cincovného, tak kdykoliv můžete tento náš dialog narušit. Určitě uvítáme dotazy z vaší strany. Pokud nikdo nemáte, máte. Jméno Cincovře je taky slavné jako jméno skladatele. Skladatel Cincovře, pan Cincovře příbuzný, a pokud ano, má nějaké vzpomínky na to, co se dělo v tak abstraktním oboru, jako je hudba? Nejsem jeho příbuzný. Jsi asi v roce, pro zajímavost, asi v roce 78, tady byl otec slavné současné houslistky Tamáš Matyašili a právě s kvartetem na Pražské konzervatoři hráli zpravdy Cincovřeho. Takže jsem byl zvědav na to, jestli něco dozvěděl. Já bych se rád ještě zeptal, když jste zmínil tu izolaci v té psychiatrické klinice, kdy vlastně poprvé jste mohl dát vědět vašim blížním přátelům, rodině, že jste zavřen a kdy, no pokud jste vůbec mohl přijímat návštěvu, nebo kdy byla nějaká první návštěva? Návštěva nebyla zakázána a členy mé rodiny, otec, sestra, švágr, bratranec přijeli za mnou třikrát za celou tu dobu, ale jelikož ta vzdálenost od Gruzie byla veliká, tak bylo to finančně velmi jako nákladné, tak oni nemohli častěji jezdit, ale jinak jako návštěvy nebyly zakázány a na té psychiatrické léčebně jistá stráva byla docela taková normální, že člověk se mohl jíst. Ty návštěvy byly prostě povoleny, nebyly zakázány. Já bych chtěl dvě otázky, pokud si můžu dovolit. Jednak, jak teda se vyvíjel život našeho hosta po té, co se teda z těch léčeben dostal, jestli byl pořád nějak sledován nebo v
brán jako osoba podezřelá, nepřátelská, nebezpečná. Já bych tak říkal, že jo, ale potom. A druhá otázka teda, jestli to, že se vlastně kvůli Československu ocitl, prožil tyto peripetie, jestli třeba v něm zůstal větší zájem o Československo než o některé jiné země, jestli měl možnost tuto zemi navštívit a pokud, tak kdy teda asi. V roce 1966 jako z Mnichova jsem se dostal poprvé do Prahy na několik hodin, to byla má první návštěva. Bohužel samozřejmě o bývalé Československo jsem měl zájem, ale z finančních možností jsem nemohl vaši zemi navštívit. A co se týče mého života po propuštění psychiatrické léčebny, no, to bylo velmi těžké, ten návrat domů, jelikož když jsem jel z Gruzie do Kazani, ta první cesta byla letadlem, ale když mě vraceli domů, tak jsem musel procházet několika věznicemi v různých městech. Byla Kazan, Charkov, Rostov, Bilská věznice a poté Batumská věznice a potom jsem jsem byl postupně jako propuštěný z těch věznic, kde jsem v každé věznici jsem musel strávit jako 10 dní. A to bylo velmi kruté. A co se týče práce, tak když jsem se vrátil do svého města, tak žádný podnik, vážný podnik mě nechtěl zaměstnat, jelikož byl jsem monitorován KGB, tak nikdo takového člověka nechtěl držet ve svém podniku, lidi se báli. Nakonec se mi podařilo získat práci v takové menší obci, že jsem v tom podniku počítal jako bydle. To byla taková jednoduchá práce, ale prostě to byla jediná, která mě byla teď vymožněna. Za nějakou dobu jsem začal pracovat ekonomem a potom ten život se postupně jako znovu zlepšoval. Iki nero çamomedi, arun silatan mumanıcaz, meore cukupi sinuvali doba. Onda, emoca tanımdırma zemuşuva var davet zayık, meore cukupi sinuvali de ruhar, komisyonunda gayyaroz en saçı yetkhe. Onda komisyon zarur gavdi var, sinuvali de arit, gonebrevi inuvali de.
komisí stavit důvod mou, nebo tu kečen, no, roči komisí, jenom lidé chrám, tam jenom to pozdrav, kdo bušel. Rogo raz nebo, da? Momich se nevěrtič, kupi čau, nebo ne, mesa meze. Mělo roce, co? Jigi ves mekit chrám, tu kečen, jenom lidé chrám, mesa meč kupis, ta gábu byli vysok rozhod, důvod bušel. Chodá, jist, když kupic, momich se nevěrtič, Agrečmaze da miverdik, sanat agrečmaze vekavi, psikiatrist da, zar o jugupi momixnen, invalid diagar var, da momixnen itkven agrečmindan da. Es, oris, svada sva rame yao, çve da agrečmaze onca sikne bitu, ikon tkveni avat kubma kanukul nebeli yao. Kanukul nebeli yao da ikne bit, çve da agrečmaze, şizofrenia paranoidna, porno, tkacva çantama da, anda ase, იყო მე როგორც გამბრაზდმე და ეს რომ მომდიოდა მოსაწვევი ბიჭსაც მოხეული და უყვირდი ადამიანებს. და ეს. Takže já jsem, když jsem se vrátil domů, tak jsem pobíral důchod invalidní důchod druhé skupiny. A byla povinnost každý rok docházet na psychiatrickou léčebnu a procházet kontrolou. A vždycky byl v tom rozpor, protože jsem už pracoval jako ekonomem, vedoucí nějakého oddělení tam v tom podniku. A vždycky vznikal takový otazník, že jak je to možné, že pokud člověku je stanovena schizofrenie, tak jak může být úspěšným třeba pracovníkem ve svém podniku. A já jsem prosil psychiatrickou léčebnu, aby mě stanovila přesnou diagnózu, aby se mě to té nemoci jako zbavila, protože mě to v normálním životě mě to překáželo a vyvolávalo dotazy, tak psychiatrická léčebna říkala, že ne, že je to nevyléčitelná nemoc, že prostě ten ortel nad tebou upadl a se toho nezbavíš celý život, přestože jsem pracoval a byl v tom takový nelogický jako v tom rozporu prostě mezi realitou a tady tou fikcí. My jsme tam maličko přeskočili. Mě se zajímalo, jak dlouho jste byl držen v té kazenské klinice. Jenom to nechal někdo, aby to ukázal, se ale pověče. Zíky, jak si tvé vyhlavy pazenané, da odstajel ty tvé pazenšilovali. Odstajel ty tvé. Takže 6 měsíců jsem byl v předběžně nebo v izolátoru KGB a 21 měsíců jsem byl v kazaňské psychiatrické léčebně. Máte někdo nějaký dotaz? Prosím, abyste se přenesli na chvíli do současnosti přes naše problémy. A jak vnímáte tu situaci na Ukrajině v tomto kontextu? Zajímavé, tak na městě, kde Ukrajina je zmatku kaos, rdzali z Ukrajiny, ale Chmelnický, kde my zajímavé na městě. My jako jíma zájmem, bo vinila, marta jíma, omi, sáze zlova, omi, zde Ukrajiny, my ty sáze zlova, rád jsem, to, když se ty Adamy nebyli klavy, řekla, že to je zahričnou, šenca falka, šenca, taky šenca, vyrát, nebo šenca, to je klavy. O ukrajinských událostech chci říci, že na Ukrajině mám bratra, moje švagrova, moje snacha pochází z Ukrajiny, ona je Ukrajinka, mám manželka mého syna. No a samozřejmě to velmi to, je to srdeční záležitost, velmi mi to bolí. A vidím tam nespravedlnost, jelikož jeden člověk se staví proti druhému a jsou to mladí lidé a musí jeden druhýho zabít a je to nesmyslné a ta válka je vlastně velký nesmysl a velmi mi to bolí a negativně to hodnotím. Nehledám v tom, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu, ale je to nesmyslné. Ještě zajímalo, jestli o vašem případu vlastně během toho pobytu v psychiatrické klinice bylo nějaké povědomí na veřejnosti. Protože přece jenom ten dopis, ty vaše dopisy zabavila KGB ještě předtím, když jste je stačilo odeslat. A jestli vůbec o tom protestu se v Gruzii někdo dozvěděl, nebo ve
světě. Protože je celá řada těch lidí, kteří protestovali a byli zavřeni buď to v těch psychiatrických klinikách nebo věznicích, nebo byli přinuceni odejít do toho vnitřního exilu, tak se o nich, tak o nich vlastně celý svět věděl. Jak to bylo s vámi? Gruzínské obecenstvo, gruzínská společnost o mě nevěděla. Jeden jediný krát o mě napsal článek v novinách a tím to končilo. Ten článek ten vyšel až po pádu Sovětského svazu, nebo o vás? Po rozpadu Sovětského svazu. Měli statia jako gazeta čeraště, jako televizi v tomu. Ještě první článek je byl v maďarských novinách a jednou jsem byl v televizi. Ale po rozpadu Sovětského svazu. A kdy tedy byla ta první zmínka o našem, o vaší revoluci? Po několika letech. Máte ještě někdo další dotaz na pana Cincadze? Já jsem z radio Svobodný advokát, Gruzínský servis, a ráda bych se zeptala, ale později mám několik otázek. Ale tady se chce zeptat něco a gruzínský, já myslím, jak můžu. Padna meso, vůcat erz zertit, Čechoslováky i Česáche. A co věd, bytrom, kdyby se přebyl, dát a šiši kundat. Jestli se vál pan ve vás psal, jestli si uvědomoval prostě následně toho dopisu. No, nešiši ruku nebo dár, dám třeba na kýma. Problema se pomal, malé, ale mi za tě. Šiši ruku nebo dnes, čem šeby nebýs, čem můj nebýs, znovu nebylo, čem si to mám nebýt. Takže kdybych se bál, tak bych nikdy ten dopis ty dopisy nenapsal. Já jsem se nebál. Bylo vyjádření mého svědomí, vědomí a občanské povinnosti říct své slovo. My si velice vážíme vaší statečnosti. Jsme velice rádi, že jste přijal pozvání do České republiky a doufáme, že se brzy přijedete na návštěvu. A pokud někdo z vás již nemá žádnou další otázku, třeba ještě bude prostor pro to hovořit s panem Cincadzem v družnějším hovoru, intimnějším hovoru tady po skončení diskuze. Ještě máte otázku? Jo. Pardon? Já bych si ještě zeptala. Asi když jste studoval, tak jste měl nějakou představu o svém životě. Jestli teda potom jste vlastně takovou nějakou ambici, co byste chtěl v životě dělat třeba profesně, jestli se vám to nakonec podařilo toho dosáhnout, nebo ta událost poznamenala opravdu celý váš život, třeba v kariéře nebo ve vašich představách, čím jste chtěl být a co jste chtěl dělat. Nebo kvědět, můj svůj vazovám kariéru, profesu, čeji šel odchylit, mají si vlastně otce, jak rád mě baví. Já komunisté bystrost,
Tu parte is cevri, are qavi, imaze met tanamdobas ver miigebdi, razets meveqavi. Ando am tvalzas, am tvalzas is, chempis arapeli a ene ori tve ragatsa isme, mere chovnegro, chovrodi da mogochevi. V Sovětském svazu, v sovětském režimu bylo tak, že ten, kdo nebyl partaj, ten, kdo, který nepatřil do komunistické strany, tak nemohl snít o nějaké vysoké kariéře. Já jsem byl nestraník, já jsem nikdy do té strany nepatřil, takže v podstatě jsem dosáhl toho stupně, čeho jsem dosáhl. Protože když to nešlo, pokud člověk nešel vyloženě, nestal se členem komunistické strany, tak neměl šanci se dostat nahoru. Mě by zajímalo, když se potom pan Cincadze vrátil po té dlouhé době domů, jestli se tam změnily nějaké vztahy mezi přáteli, jestli všichni byli rádi, že se vrátil, nebo naopak. Když jsem se vrátil domů, tak mi přátelé příbuzní členové rodiny žádný ten přístup ke mně nezměnili, naopak. Zůstali stejní, jak byli předtím, a dokonce i pár z nich byli hrdí na to, za můj čin. Já se mluvám, protože pan Cincadze má za sebou velice dlouhý den a ještě jej čeká výstup v České televizi, na který se zároveň všichni můžete podívat. Je to vysílání dnes živě a pak samozřejmě to bude i ke stažení na internetu. Zároveň Ústav proti totalitních režimů bude právě zítra natáčet celoživotní příběh do detailu s panem Cincadzem, který bude uložen v našem archivu, stejně jako další rozhovory s disidenty, kteří za nás byli ochotni obětovat svobodu, zaměstnání, životy. Čili ještě jednou vám mnohokrát děkuji za to, že jste přijal naše pozvání a těším se na shledanou. Máte krásné město, jste velmi příjemní lidi, byste mě přijali s láskou. Jsem nadšený z Prahy, protože je to krásné město, čisté město. Jste vynikající lidi, jelikož jste mi velmi srdečně pohostili. Ještě jednou vám děkuji.
Thank you.